JBL Soundgear Sense, což jsou tady ty sluchátka, nevím, jestli to uvidíte, na té kameře to vidět asi není, což jsou prostě tady ty sluchátka, který, když je vydám z krabičky, tak nejsou to náhlavní sluchátka, nejsou to špunty ani pecky, asi nejvíc mi připomínají takový ty sluchátka, který hrajou přes tu, jak se to jmenuje, přes lícní kost, s tím rozdílem, že tady je nemáte za tím uchem, ale ten měnič vám prostě směřuje přímo do toho ušního otvoru, takže hrajou tady tím stylem a oproti těm lícním je tam docela dost rozdílů a musím říct, že tady ten design se mi líbí o mnoho, ale doopravdy o mnoho víc. Takže bez nějakého dalšího zdržování, pojďme na to. Začal bych tady asi tím zpracováním, když se na ty sluchátka podíváte, tak takový G-čko, kotvička, nevím, jak tomu říkat, ale je vám jasný, že normální to prostě pro vás nebude. V zásadě jde o to, že tady máte tu kotvičku, ten háček, který je gumovej, dost flexibilní a nejenom se otáčí nahoru a dolů, si můžete upravit pak nastavení naklonění toho sluchátka vůči tomu ušnímu otvoru, ale vlastně můžete ještě takhle to natáčet. Čili vy, když si to vezmete, dáte si to za to ucho, tak můžete to odklopit od té hlavy, abyste někoho slyšeli, případně abyste si to líp nasunuli a potom si tohle výškově ještě můžete poupravit, aby vám to doopravdy hrálo do toho ucha. Já musím říct, že to je flexibilní, je to příjemný materiál, je to dobře zkonstruovaný a jsou tak lehký. Myslím, že tady někde mám design 13 gramů. Jedno to sluchátko váží 13 gramů, je to celoplastový, jak jsem říkal, gumová ta kotva, absolutně to ale necítíte. Jsou tak zvláštní, že když jsem jel z práce metrem domů, tak na eskalátorech jsem začal panikařit, říkám si, kde mám sakra sluchátka. A 2 vteřiny jsem je hledal, než mi došlo, ty Radované, máš je na uchu. Takže doopravdy jsou velice příjemný, jsou teda takový trošku neortodoxní, jsou prapodivný možná, ale určitě mají tu výhodu, že proti těm, kteří hrajou přes tu kost, tak ten zvuk není až tak moc zkreslený. Samozřejmě je trošku zkreslený, o tom si povíme za chvilku, ale ne až tak moc a celý ten koncept těch sluchátek, který hrajou přes tu kost, mi přijde naprosto nezhovadilej, ale jako nedá se to reálně moc poslouchat. Tohle to je mnohem, ale mnohem lepší. Samozřejmě to, že je to trošku jiný způsob nasazování, že to vlastně musíte nasunout na to ucho, nebo to tam dát a přimlastnout. Vlastně těch způsobů to nasazení je víc, každý si najde ten svůj. Každopádně, kdybyste byli extra paranoidní a měli pocit, že při nějakém sportu, ke kterému jsou víceméně podle mě určený, že by vám vypadly, tak se můžete sundat a máte tady takovouhle ochranu, kterou si dáte k tomu na krk. Vlastně ty koncovky do těch sluchátek takhle tam zasunete a potom si to celý dáte na krk a máte, nevím, jestli to bude vidět, se to s vlasama možná ne, tak můžete si to dát takhle na krk a doopravdy, i kdyby vám jedno sklouzlo dolů, tak se vám to zachytí za ten krk, nevypadne vám to. Není to nepříjemný, víte, že tam něco máte, asi si přesto nenarvete úplně baseballku, nějakou měkkou čepici, OK, pokud budete mít kapucu, není absolutně problém. Říkám, pokud budete sportovat kolo, běh, tak možná si to dejte, bude to lepší pro vaše jako osobně, to duševní bezpečí, tu jistotu, ale víceméně to nepotřebujete. Ale je super, že JBL tady na tohle mysleli, že to tam prostě máte, je to takový hezký dodatek navíc. Co se následně týče ovládání, tak klasika, kterou v poslední době vidím častěji, dotek, dvojdotek, někdy máte i trojdotek, to tady není, takže dotek, dvojdotek a pak podržení, přepínáte skladbu, upravujete hlasitost, upravujete další jiné věci, prostě ovládáte ty sluchátka, můžete se na to kouknout pak v mobilní apce, co tam přesně. A navíc toho, koho by to zajímalo, zejména sportovce, máte tady ochranu stupeň krytí IP54, takže pod lehkej deštík to zvládne, ale nepřehánějte to s tou vlhkostí nebo vodou. Abych potom ještě nezapomněl na pouzdro, to je takovej jednoduchý oblázek černý, je teda brutálně hladký a má tady docela malou štvírku na nějaký nahyt, abyste to zvedli, ale víceméně, když ho dáte do kapsy, tak je nízkoprofilový, nedělá vám žádnou bouli, vejde se vám i takhle jako k telefonu, doopravdy profil je to super. Sluchátka do toho jednoduše položíte, zacvaknete, máte je tam. Co mě trošku mrzí, tak je, že tady není bezdrátový nabíjení, bylo by to příjemné, kdybych se tohle pak hodil na stůl, doma v práci, nabílo se mi to, neřešil bych to, jinak tady máte zezadu C-čko a to je všechno. Doba nabíjení je pár hodin, upřímně jsem to neřešil, Co je zajímavější, tak je výdrž. Celý tohleto balení vám vydrží 24 hodin přehrávání hudby. S tím, že sluchátka samotný jsou na 6 hodin a potom máte 3×6 hodin, prostě celkem 18 hodin extra rezervní prostě zásoby energie na poslouchání v té krabičce. Takže 24-hodinová výdrž podle mě není vůbec špatná. Mohlo to být možná o trošku lepší, mohlo tam být to bezdrátové nabíjení, ale co si budeme, jako já jsem spokojený, víkend s tím rozhodně jako na jedno to nabití přežijete. Tak a jdeme na samotný zvuk. Pokud máte nějaký výrobky JBL nebo je znáte, tak víte, že JBL má docela dost charakteristický takový plný, přibasovaný zvuk. Ani tady to není výjimkou a opět říkám, nejsou to úplně audiofilní sluchátka, to rozhodně ne. Jsou to prostě mainstreamový sluchátka pro normálního nenáročného posluchače nebo trošku náročnějšího, s tím, že díky tomu, že nejsou přes uši, nejsou do uší, nejsou to pecky špunty, tak když se nasadíte, tak oni jakoby nad tím ušním otvorem tak trošku levitujou, nejdou vám úplně dovnitř, takže ten zvuk je takový trošku zkreslný, protože vám nejde přímo do ucha, ale jde ještě přes ten prostor, přes ten vzduch a tak dál. Čili, když je máte nasazený, tak nejste absolutně jako odhlučněný. Žádný pasivní odhlučnění o ANC tady v tom případě, ten nonsens, že to nesmysl, nemůže být řeč. A de facto celou dobu, když je máte nasazený, žijete v takovém transparentním režimu, řekněme si to na rovinu. Jo, slyšíte hudbu, ale slyšíte tu hudbu velice dobře, slyšíte ji sytě, slyšíte i detaily, slyšíte toho spoustu, až jsem byl doopravdy hrozně překvapený, ale zároveň s tím slyšíte, co si vedle vás povídá soused v metru. Já si myslím, že to je ideální pro sportovce, který chtějí mít ten přehled kolem sebe, když běháte, tak si potřebujete slyšet, když jede to auto, tramvaj, někdo na vás zavolá bacha, prostě, nevím, kotva na nábřeží, něco takového. Já musím říct, že pro mě za poslední 3 týdny, kdy jsem je měl, tak to byla celkem vítaná změna, že jsem doopravdy měl takový ten životní soundtrack, že jsem někam jel, slyšel jsem všechno, četl jsem si knížku a do toho mi hrála ta hudba, taková ta podkresová hudba. Bylo to fantastický. Super taky je, že vlastně je to díky tomu, dalo by se říct, otevřený design, ten zvuk vám nejde přímo do těch uší, ale jde přes nějaký ten prostor mezi těma ušima a těma sluchátkama, čili je tam nějaký předpoklad, že ten zvuk, ta hlasitost bude prostě líkovat, bude unikat do toho okolí. Ano, okolí vás uslyší, ale pokud se dáte jenom na maximální hlasitost, pokud budete poslouchat na, nevím, 50, 60, 70%, tak by někdo doopravdy se musel úplně jako takhle k vám nahnout, prostě nějaký podivín v tramvaji nebo něco takového, a musel by vás odposlouchávat, aby to někoho jako cíleně rušilo. Takže vlastně po té zvukové stránce, nebo po té stránce, jak to bude koexistovat s tím okolím, jak vy s tím budete koexistovat, já si myslím, že to je dobrý. Má to samozřejmě mikrofony, můžete komunikovat se svým okolím, nebo se svým okolím, prostě tím po telefonu. A jo, já si nemůžu stěžovat, je fajn sluchátka, který, ale jak jsem říkal, jsou docela dost specifický podle mě. Abych potom ještě nezapomněl na parametry, v každém sluchátku máte 16 mm měnič, frekvenční rozsah 20 Hz, 20 kHz a klasika impedance 32 ohmů. Takže takovej ten standard, který prostě normálně dostanete, klasický JBL zvuk, já jsem za něj rád, mám ho rád. Co se týče spojení na signálu a vlastně síle toho signálu někde v městě, tak máte tady Bluetooth 5.3 a já musím říct, že sluchátka drží překvapivě dobře. Překvapivě dobře, měl jsem teď nedávno na recenzi dražší sluchátka dvakrát, který právě v centru vypadávaly, což mi přišlo jako divný, a tady ty sluchátka ne. Takže musím říct, že stabilita dobrá, žádný štobrtnutí, žádný jako brutální výpadek, nic takovýho, drželi se opravdu velice dobře. Kdybyste potom samozřejmě něco potřebovali na těch sluchátkách poupravit, tak je tady mobilní aplikace JBL Headphones, která je docela jako přímočará, můžete si nastavit equalizer, kouknout se na nějaký to nastavení, který tady máte, gesta, ovládání, vybalancování zvuku na pravou nebo levou stranu, nebo třeba taky automatické vypnutí sluchátek, když nebudete aktivní, když je prostě někde necháte ležet, tak si nastavíte, že se za 30 minut vypnou. To všechno. Počítejte s tím, jak jsem říkal, sluchátka nemají ANC a nemají ani transparentní nebo dokonce ambientní režim, nebo vlastně mají, ale permanentní. Co se týče té aplikace, žádná speciální featureka tady není. Já vím, že to je nepopulární věta. Kdybyste si tu aplikaci jako nenainstalovali, tak si myslím, že o nic nepřijdete, ale dejte si ji tam, protože nikdy nevíte, kdy budete potřebovat trošku upravit equalizer, nastavit si to automatické vypnutí a tak dál. Může se vám tam hodit, zabere vám to doopravdy nic v tom telefonu a lepší jako ji tam mít a nepoužívat, než prostě brečet a někde narychlo instalovat. Tak jo, kdybych to měl nakonec nějak shrnout, myslím si, že před sebou máme poměrně solidní sluchátka, to je z toho pohledu, jak hrajou, i když jsou trošku teda upřímně jiný, tak je z toho pohledu, jak je nosíte, jaký mají design a tak dál. To pouzdro se mi líbí, je nápaditý, je to hezký oblázek, chtělo by to trošku upravit to otevírání těch dvířek a byl bych jako spokojený maximálně, ale jinak, jako celkově, ten koncept toho mi přijde skvělej, je to lepší, než když to hraje přes tu kost tady. Zní to mnohem líp, ten únik zvuku není takovej, vlastně díky akustickému tlaku, který jsem nezmínil, který vám to pumpe ten zvuk přímo do toho ucha, tak to neuniká do toho okolí, jak jsem říkal, pouze na maximální hlasitost a jsem spokojený. Otázkou je, pro koho je to teda určený? Já si myslím, že sportovce, lidi, kteří prostě chtějí mít pozornost ohledně toho svého okolí, chtějí slyšet třeba v práci, co se děje a tak dál. Já si myslím, že do nějakého skladu je to ideální, protože slyšíte, co se tam děje, to podstatný, něco padá, někdo na vás volá a tak dál a zároveň s tím právě slyšíte i tu hudbu. A je to v celku normální, hlavně je to pohodlný, když to budete nosit i z hodin takhle na tom uchu, kdy to bude levitovat nad tím uchem, tak vás nebudou bolet ty ušní otvory, což se mi to stává, když mám třeba sluchátka 8 hodin na hlavě nebo v uších. Takže já si myslím, že když tohle to všechno shrnu, tak za nějakou tu cenovku 3 500 korun je to od JBL docela solidní počin. Samozřejmě, jako vždycky, já jsem taková lakomá barka, takže si myslím, že za zhruba 3 by to byla příznivější cena, ale OK, JBL ví, co dělá, ví, nakolik to nacenit. Já si myslím, že to není úplně nejhorší. A pokud hledáte takový trošku netradiční sluchátka do kanclu, tak vřele doporučuji, určitě se na ně minimálně podívejte. Takže to by pro dnešek bylo všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, klikněte na odběr, dejte taky zvoneček a napište mi do komentářů, co si o těch sluchátkách myslíte a uvidíme se někdy příště. Zdarec!